Na zatáčí tady vedoucí pan Vrba, ale ne ten vypravěč, ale ten druhý. No, to není pan Vrba, to je Stréček, Soupal z Břochova. Tak pozor, to je z Pevena, Stréček z Brocha z Bruchy. To si pleteš. To si pleteš. Plk na neděli. Já ho mám rád, on je zná. On dělá v nezaměstnici. To je pan Antonín Vrba, který nás pozval v listopadu na setkání vypravěčů. Tak co děvčata, jak se vám líbilo setkání tady? No nádherně. Tam se díváte do kamery. Nám se líbilo úplně úžasně. Ano. Bylo to perfektně? Ano, perfektně. Já taky nevím, ne? Fakt? Znova bych se to mohlo opakovat. Klidně. Tak možná za 10 roku to dostanete za starý. Jo, to nevím, teda jestli se dožijeme za 10 roku. No protože to je po 10 rokách, to tady bylo, ne? Já to nevím. Tak ale budeme zase starší, uvidíme, jestli se vejdeme do kroju někdy. Vy jste byla v kroju? Ano. Jak to stíháte se vysle z kroja? Ano, protože se tady tovačovačka vysleču a no. Zase se obleču do svého. No, dobré. No. Dobré, tak už tu kameru zvedám do výšen. Prosím vás, vypněte to. A hlavně to, co jsem říkala, ty máš to. Jako co? Olinko, řekni něco pěkného. Olinko, se řekne pěkného. Jako za domácí, za domácí. Mně se to moc líbilo. Ano, bylo to hrozně fajn. Hrozně fajn to bylo. Město Tomáčově. Olinko, tady se musíte dívat. Ano, ano, to město já tak nemám ráda. Úžasný. Bylo to strašně fajn. A kolik je v Tomáčově folkloristů? Oh, jo. No, měli jsme dneska 40 oblečené v vanáckém kroji dospělé. A nějakých 35 asi dětí. A nějaký milostný problém, chceš tak je pěkné, tak je pěkné. Takže bylo nás hodně, opravdu. Tak vy se jako teďka stejíte za tu Prahu, říkáte Praha pryč? Vy jste Pražana, nebo... Já jsem neříkala Praha pryč, já jsem jenom říkala, že nemám... Cedulka Praha pryč. Nám to nevadí, ať jsou obě dvě cedule vedle sebe. Ještě. Opravdu nám to nevadí. No a vůbec, a vy jste Pražanda, jo? Vy jste Pražanda? Ne, a kdo je tady z Prahy? Kdo je tady z Prahy? Nikdo. Aha, ne, já jsem se udělal rozhovor, jak to funguje. Jak to funguje v Praze, prosím vás? Já nevím, já nejsem z Prahy. Já jsem se udělal, jak to funguje v Praze. Praze je blaze. Já jsem z Hané. Praze je blaze. Já jsem z Hané. Já jsem z Hané, nejsem z Prahy. Tak. My jsme my a my se nedáme. My jsme nejace Hanáce. A takže je potřeba něco zatancovat. Sice tancujeme pomále, ale dokážem to otancovat. Ale ještě je potřeba něco vypít. Tož to zaspím o něco rychle. Ještě je to potřeba v klidu, nezdráhám se. Ale myslím si, že tady dnešní celý odpoledně bylo nádherné den, zkrátka, co se týká Hanáko a všech zúčastněných lidí, kteří tady dneska pobyli nějakou dobu. Řekl jsi to velice pěkně a mě se na tobě líbí, že vykládáš pěkně regionálně. Jaký ty máš názor na vykládání regionálně, když jsme tady, to znamená, já bych měl vykládat česky. Teďka jsou tady u tobě, na této straně, mě vykládat česky, ale já vykládám pohorňácky a ty vykládáš pohanácky. Jak to vidíš? Já jsem stají odsáď, přímo z Tovačova, já jsem nějaké prostě od malička tady pěstované, takzvaně ohrodné Hanák, já tomu říkám, já. A když se podaří... Dobré semeno padlo na dobrou pohodu. Tož aj chvilku zaprší a z toho něco zende. Dobré, a teďka se vás děvčata zeptám, teďka najíždím tady s kamerou na pěkné děvčata. Nemělo by být ve škole aspoň jedna hodina to regionálního ano. Vyučování, co si myslíte? Já vám poradím, nenajíždějte, ona je Pražačka. Ne. Tak teďka dovolíte na tuto otázku odpovíte, ne? Co si myslíte? Já si myslím, že měli, že by měli opravdu vědět, z kama pochází. Takže ta hodina by nebylo špatné, kdyby bylo v té škole. Nebyla, určitě ne. A ta učitelka musí být regionální. Samozřejmě. Co vy na to? Já jsem za to ano. Aby ty děcka i... Prosím vás, nevolte, ano, teďka není politická akce. Není politická akce. O tom se nebavíme, o politice vůbec. Aby ty děcka uměli i hanáčtinu.
Nebo jinší nářečí, to nemusíme ano, tak, aby ty děcka byly hrdí na ten krásný rodný kraj. Na Moravu, na Moravu. Na Moravčici. A co taková Moravská republika, co vy na to? Ano, to by bylo úžasné. To by bylo bajné. Morava. Jako všem je to úžasné, všem mi to bylo úžasné, všem mi to bylo úžasné. Co si myslíte? Protože Morava je... Počkejte, já se teďka, kamera teďka najíždě na ňu. Na mě ne. Takže všem by to bylo úžasné, kdyby jsme byli... Pozor, teďka pozor na to, pozor, nacionalismus, pozor na to. Já vám to klidně řeknu, protože když byla Československo, tak vždycky Praha, ty měli prezidenta, Slováci, ne, Praha měla Prahu, premiéra, Slováci měli prezidenta a my jsme měli Macohu. Takže my nemáme nikdy nic, Moraváci. Ale víte, co máme? Máme to nejkrásnější, co nemá nikdo v republice. My máme lidové tradice. Máme sílu ve folkloru, máme sílu ve víně, máme sílu ve Slihovici, máme sílu v Luďoch. To, je to tak? A i klobásky máme dobré. Počkej, já zaspíme mu tam tu našu. Pražáci ti ani nevíjou, v jaké díře, že to bydlio. Samá fligna so a šidio. Blbě mluví a burčák nepijo. Ne, hoši, já nevím, jestli toto mám být akorát na verejnost, ale já si myslím, že taková asi je pravda. Groden rodem z Moravy, co poslal, poslal tata do Prahy. Až budeš senku, až budeš veleké. Já to vám neznám. Ne, to je prostě. Dobré, tak poslední otázka. Souhlasíte, aby to bylo zveřejněné? To je velice důležité. Zeptám se, může to být zveřejněné, nebo nemůže být? Ano, zveřejněno. Je to pravda? Ano, je to pravda. Nestydíme se za Moravu. Ano. Morava je krásná zem. Tam posázená. Tam neblahý vítr, pane. Tma už. Morava je úplně nejkrásnější zem světla, kraj. A Tovačovi uprostřed. Počovajte, tady teďka se neumluvajte, teďka se na mě usmějte moravským úsměvem. A dajte mě pusu. Ne, moravský, hanácký. Vnímáme svět okamžicí. Morava zem krásná je. Tamto.